Pojďme se nyní na chvíli zastavit tu matematických operací, abychom viděli, jak se s, matematickými operacemi pracuje. Já si tady uděláme tu úplně nějak jednoduše. Já si tady napíšu div s klasou result. Ten nechám prázdný, protože nám půjde opravdu jenom čistě o tu matematiku. A já si vemu tuhleto klasu result, půjdu do style css a tady někde úplně dole třeba si ji takhle chytnu a dejme tomu, že tady bude třeba font size. No a já si tady dám nějakou proměnou, kterou si za chvíli vytvoříme. To je to math results, jako matematické výsledky. A teď já si ji vemu. Půjdeme tadyhle do variables a já si tady úplně dole to math results takhle napíšu a zatím tam hodím jenom takhle 20 pixelů. To znamená, těle těch 20 pixelů se mi promítá sem, takže, jestli nám to funguje, tak tady ve style, CSS, v, pardon, ve style CSS bychom měli vidět někde tady dole result, font size 20 pixelů. A teď tady budeme dělat různé matematické operace a budeme se podívat do těch stylů, vždycky se tam mrkneme, což to vlastně vyšlo. Jdeme na to. První věc je, máme nějaké sčítání. To znamená, když napíšete 3px plus 4px, což se nám třeba hlavně ve funkcích může často hodit, tak když se podíváme, jaký je vlastně výsledek. Jo, zase to 3px plus 4px se nám probítne sem. A tohle to se nám probítne do těch stylů. Takže sem dostal, co se, už jako dívat moc nebudeme, budeme se rovnou dělat ty výsledky. A víte, že tady nám to hodilo 7 pixelů, což je asi to, co bychom předpokládali, že 3 plus 4 je 7. OK. Pojďme zkusit odčítání. To znamená, asi dáme třeba 7 minus 4 pixely. Pojďme se podívat, co se stalo a vyjdou 3 pixely. Zase nic překvapivého, 7 minus 4, 3. OK. Teď ale pozor, když byste chtěli násobit. Co se vlastně stane, když budete chtít násobit? To znamená, dáme si 2 pixely krát 3 pixely. Co se takovouhle chvíli stane? Když se podíváme sem, tak vidíme, že tady nám to podá 3 pixely. To je to, je asi jako to, co jsme očekávali, že jo? Jakým způsobem to funguje? Vidíte, že tady se mu něco nezdá. Tady to vyhodilo chybu, proto vlastně do toho stylu se nám nic nepromítlo. Tohle, tohle to je ten výsledek předcházející, jak tam měli to odčítání. Takže teď, proč se mu jako tohle to nezdá? Ono totiž jde o to, že výsledkem tady toho, jo, když se podíváte do té chyby, do té konzole, je 6px krát PX, protože Ono se sice vynásobí 2 x 3, což je 6, to je v pořádku. Jenže pak je tady ještě to px x px. No a on jako neví, co s tím, že ho tak to napíše takhle. px krát px. No jenže tohleto se nemůže dosadit sem. To není prostě validní hodnota. Takže tady na to, tady na to bacha. Kdyby se to chtěli tohleto nějaký způsobem, třeba ty 2px nějaký způsobem zvětšovat, tak prostě jednoduše udělejte to, že to budete násobit trojkou. Takže 2px krát 3 a už by to mělo být v pohodě, je to 6. 2px krát 5, mělo by nám to tam hodit desítku, jestli všechno OK. A vidíte, že skutečně ano. Takže bacha, sčítání v v pohodě, ale násobení tam si dejte pozor, ať nenásobíte dvě pixelové hodnoty. Tak, takže na to, na to bacha. No a teď, když si tady napíšeme třeba 6px a schválně, jo, krát <sík> 4px lomeno 3px. A teď je otázka, vyhodí to nějakou chybu, nebo to spočítá úplně v pohodě. Tedy 6x4, 24, 24 děleno 3, jestli dobře podíváte, to je 8, se podíváme, a hele, 8px. Uh, proč? No, ono je to víceméně logický, jak jsme si říkali, ono, Tady vám vyjde 6 x 4, což je 24, že jo, px krát px, tam vyjde nahoře. Což je ten divný zápis, to by nám neprošlo. Ale jak je to lomeno 3px, no tak vlastně těch 24, je to 24px krát px, lomeno si tady představte 3px, no a ta 24 a 3 se zkrátí, že jo, takže z 24 vám zbyde 24 děleno 3, vám zbyde 8, no a px krát px lomeno px. Jo, je tam ještě lomeno tohleto PX, no tak to se taky zkrátí, PX a PX a zbyde vám do PX, no takže výsledkem vlastně bude těch 8 PX, protože i ty PX se vám zkrátí. doufám, že je tomu rozumět, jo, v podstatě je to takhle. 24 děleno třema, že jo, je 8 a tadyhle PX PX lomeno PX je PX, no a vyjde nám to krásně. Takže na tohle to jenom Bacha, jakým způsobem se to chová. Právě proto tady tu kapitolu máme, protože ono je to velice, uh, velice důležité, tohle to vědět, když to pak budete uh, používat. Tak, potom a taky Bacha na to, můžete si tady různě hrát s různými jednotkami, ale Bacha na to, že ty jednotky musí být kompatibilní. Jo? Když máte třeba 1 inch nebo jeden palec minus 6px, tak se pojďme podívat, jestli to něco vyhodí. Vyhodí to žádná 93, 75 e, palce. Tohle je normální reál, jakoby, o, operace, která jenom je povolená, je legitimní, je úplně v pohodě, nevyhodilo nám to za chybu, ale bacha na to, vy můžete takhle jako nakládat s různými jednotkami, ale musí ty jednotky být takzvaně kompatibilní, to znamená musí prostě ta jedna jít třeba odečíst od té druhé, jinak by vám to zase vyhodilo chybu. Jinak inch je palec a ono to má jako různý délky, ale třeba v České republice je to nějakých 26,3 mm, tuším. A to je teď jedno, mě jde v podstatě jenom o to, když začnete kombinovat různé různý jednotky. Kdybyste tady třeba napsali jednotku EM, která se ve stylech občas používá, tak slyšíte, že nám to vyhodí chybu, že prostě ty jednotky jsou nekompatibilní, Jo, no, prostě nejdou uh, mezi nimi dělat matematické operace. Tak jenom bacha na to, vždycky si zkontrolujte uh, v té konzoli, jestli vám náhodou, když budete takhle mixovat nějaké jednotky různé typy dohromady, jestli vám to náhodou nevyhodí nějakou chybu. Zároveň problém, na který už jsme narazili, co napíšu tohle. Tohle to se zdá jako normální v operace, akorát uh, problém je, že vám to vyhodí chybu. Proč? Když se podíváte, tak Tady to vyhodí totiž dvojku. A to, to nechceme, my bychom tady potřebovali 2 px. Zase je to jenom o tom, že se vlastně 8 děleno 4 je 2, no a px lomeno px je 1, že jo? Takže ty px vám úplně zmizej. Můžete to jako, museli byste to celý vynásobit ještě px, aby se nám to, to, px jako do, tam vrátilo, jo? Jako dostalo. Ehm, to jsem teda asi ani neskoušel, ale předpokládám, že jich napíšu něco takový dlouho. Hmm, tak ono se mu to taky asi nebude líbit. Hm, jo, taky ne. Tak takhle bychom to ne nedokázali udělat. Takže tohle to ne, takhle ne. Jo, museli bychom to prostě zase natvrdo vzít, teda nejjednoduše z 8px lomeno 4, jo, a 2px. Takže bacha na to, že tam máte prostě dvakrát to px, že to může způsobovat problémy. Takže tohleto byly matematické operace, budete když tak mít o Budete mít v učebnici, tak na ně mrkněte. Nejde ani tak o to si to zapamatovat, spíš jde o to si uvědomit, až na to někdy v budoucnu narazíte, když děláte nějaké operace matematický a ono to začne vyhazovat chyby. Takže jsme něco takového brali a že v tom asi bude nějaká chybka, abyste se na to podívali a zkusili přijít na to, kde ale jak jsem říkal, když tak máte tyhle ty operace, které jsme se teď tady ukazovali v učebnici. A ještě si ukážeme v následujícím videu takovou, říkáme, matematiku s barvami, aby jsme věděli, o co, o co přesně jde. Takže doufám, že to bylo jasné a pochopitelné uvidíme se u následujícího videa.